Takže ahoj, já jsem Ondřej Čapek a dneska bych vám měl říct nějaké novinky, co byly v U5 za poslední asi půl rok. Tak první, co vám ukážu, je kontext. React přišel s kontextem někdy ke konci minulého roku nebo v průběhu minulého roku. My jsme to na přelomu roku zapracovali do U5 a za použití verze React 16.4 vlastně můžete používat U5 a její kontext, která ona má v sobě. A zároveň jsme připravili i nějaké komponenty, které na tom kontextu závisejí a které s ním pracují. To je jedna věc, kterou vám dneska ukážu. Potom vám ukážu komponenty, které nahrazují deprekované mixiny. Mixiny jsme deprekovali, takže vám ukážu komponenty, které můžete použít místo mixinů, abyste vlastně upravili tu vaši aplikaci nebo knihovnu a připravili ji potom na přechod později na novou generaci U5. Další věc, co vám dneska ukážu, je block layout. Jsou komponenty, které vlastně vám pomůžou při stylování tilů. Ukážu vám barvy, jak jsme připravili do U5 a nějaké další nové komponenty, které vlastně za ten půl rok jsme tam přidali a můžete je využívat, včetně dokumentace. Tak jak jsem řekl, začnu kontextem. Co to je kontext? Představte si, že vlastně teď jsme používali komponenty tak, že když jsme měli nahoře nějakou komponentu, například aplikaci, která třeba načítala data ze serveru, a my jsme ty data potřebovali dostat až do nějaké zanořené komponenty někam hluboko, například tady na tom obrázku to vidíme, máme komponentu 1, komponenta 2 a tak dále a na konci někde je vnořená komponenta user, která potřebovala číst z těch dat, který načítala ta aplikace, tak doteď jsme to řešili tak vlastně, nebo do té doby, než přišel ten kontext, tak se to řešilo tak, že se ty propsy museli, nebo ty data z té page museli proposílat skrz komponenty, každá komponenta dostala tu propsu, musela ji poslat dál, další komponentě ty musela poslat dál, až se to dostalo do té cílové komponenty někam hluboce zanořený v té aplikaci. Díky kontextu vlastně už nemusíme to řešit tímto způsobem a posílat to přes všechny komponenty. Ty komponenty o tom ani nemusí vědět momentálně. A stačí, když se z toho kontextu použije tzv. Provider, kterýmu se mění ta hodnota. Takže když se načtou nový data ze serveru, tak se nastaví tomu providerovi. A ten má k sobě z toho kontextu zase konzumera, který čte tyhle data, které se změnily. Takže pokud se změní data v providerovi, tak se změní pouze v tom konzumerovi. A tento konzumer si můžete dát někam hluboko do aplikace. A mezi tím ty všechny komponenty, jako je komponenta 1, komponenta 2 a tak dále, ty vůbec o těch datech nevědí. Vůbec se s nima nepracuje, vůbec to jima neprochází, vůbec se nerendrujou, takže by to mělo i o tohle hodně rychlejší. A vlastně pracujete s těma datama jenom tam, kde potřebujete s nimi pracovat, a to je až tomu uživateli tady dole. Tak, jak se vůbec kontext teda zapisuje? U5 má na to vystavený interface, U5 Common Context Create, kterým si vytvoříte nový vlastní kontext a ten kontext se bude skládat z providera, je to vlastně objekt, to objekt, kde je provider a consumer, to jsou dvě komponenty. Tak, ideální v aplikaci je, nebo i v knihovně, když to budete potřebovat, je si to vyexportovat v nějakém samostatném souboru, jako export default, a ten soubor potom můžete importovat ve všech svých vlastně souborech, kde potřebujete používat ať providera nebo konzumera, ale už budete mít jistotu, že to bude jedna instance právě a že vždycky ten provider bude ten jeden, který vy potřebujete, a k tomu bude vždycky ten odpovídající konzumer. Tady v tom případě to bude nějaký username kontext, který bude obsahovat username provider a username consumer. Tak, když si vytvoříme jednoduchý provider, který bude dělat jenom to, že si ze serveru nebo odkudkoliv, to tady v té ukázce přímo není, ale bude dotahovat nějaký data, tak je bude renderovat ve svým metodě render username context provider, jak jsem říkal, tomu je potřeba dát value a do té value se potom vloží vlastně cokoliv, co se mění a jsou ty data, které se posílají těm konzumerům. React tam umožňuje vložit cokoliv, můžete tam vložit vlastně string, číslo a tak dále, ale pro lepší práci s tím kontextem a pro to, aby jsme to mohli dál rozšiřovat a tak dále, tak je lepší, když budeme používat vždycky pro to value jako nějaký objekt. Ten se dá jednoduše rozšiřovat o klíče a tak dále. A pokud takhle tam vložíme ten nějaký objekt, v tomhle případě tam bude objekt user, který obsahuje jenom name. Tak ta komponenta se poprvé vyrendruje,
Na dit mount se naštou třeba data ze serveru, kde se našte jméno nebo příjmení. Po případě se tam může i počkat, až se přihlásí třeba ten uživatel a na ten dit mount se teprve jakoby do stateu vloží jméno a příjmení přihlášeného uživatele. Vyrendruje se ten provider, tím pádem se vlastně vyrenderují všechny ty children, který se ale znova nepřerendrují, když se změní ten kontext. A mění se až pouze ten consumer, který je na konci vlastně celého toho řetězce, a ten až teprve potřebuje vykreslovat někde ty data, který dostal. Takže celý strom, celý ty children se vlastně nepřerendrovávají, ale přerendrovává se tady pouze ten consumer. Ten consumer můžeme vytvořit stejně jako vytváříme normální komponenty s tím, že v renderu vyrendrujeme username context consumer a použijeme zde children jako funkci, to má taky React, myslím, od verze 16.0. Přišel s tím, že children nemusíme vkládat jenom komponenty nebo stringy a takové základní datové typy, ale můžeme tam vložit i funkci a tady v tom případě ve funkci jako parametry získáme právě to value, co se mění v tom providerovi a můžeme s tím dál pracovat a v returnu té funkce vracíme vlastně children, který my chceme, aby to vykreslil. Takže můžeme tam použít ty data, které nám vrátí ten kontext. A pokud se mi změní hodnota tady ve value v providerovi, v té komponentě vlastně nahoře někde, v page třeba, tak dojde k přerendrování pouze této funkce a pouze tato funkce se zavolá. Takže se nerenderují všechny ty children mezi tím, vůbec tam nedochází ani k receive props, k ničemu. Renderují se až přímo tyhle ty funkce, co jsou tady v tom konzumu. Takže ani tato komponenta user se nebude přerendrovávat, nebude tam docházet k receive props, přerendruje se opravdu až ta funkce. No. Tak, takhle jsme si poslali dolů data. Tady ještě můžu zmínit, že U5 Common Context Create má defaultní hodnotu prázdný objekt, takže když byste někdy chtěli používat ten consumer a neměli jste tam třeba ani providera, tak vám to automaticky bude do children vracet prázdný objekt. Ale můžete si nastavit pro ten svůj kontext jakoukoliv hodnotu defaultní. To se nastavuje právě tady v té metodě create. Tak, tady vám ukážu přímo příklad, který funguje tak, že jsou tady dvě jména, jméno a příjmení, kde, jak jsme tady viděli, tak tady máme nahoře v tom kódu pouze jméno. A na dit mount jsem tam doplnil timeout, kdy se to každých 400 vteřin vybírá ze seznamu jmén. Tady každých 400 vteřin, teda každý 4 vteřiny, pardon, 4000 milisekund, se vybírá náhodně jméno z nějakého seznamu, který tady mám definovaný a vlastně mění se ty jména. Takže když se na to podíváme, tak jméno se mění po 4 vteřinách, příjmení po 3 vteřinách a různě to tady skáče. Jo, mám tady úplně stejného providera pro name a pro surname a v renderu potom teda volám jak username provider, tak user surname provider, abych vlastně oba dva tady nainicializoval nahoře někde. Potom mám komponentu text, která jenom obaluje nějaký můj consumer. Tady vlastně tímhle ukazuju, že tady můžou být libovolně vložený další komponenty, nemusím jim nijak přidávat žádný data. A ten consumer automaticky ví, že přijde to name právě díky tomu, že to je username context consumer, který má username provider. Takže je tam ta spojitost. Tak, co je dobrý dodržovat při těch kontextech? Není dobrý v aplikaci mít třeba jenom jeden kontext a do něj dávat úplně všechny informace, které kde získám a chci si je někam posílat. To je první věc a to není dobrý z toho důvodu, že když mám nějakou komponentu, která reaguje na ten kontext, to znamená využívá toho konzumera, tak většinou bude třeba používat jenom nějaký data, který zrovna ona potřebuje. To znamená, bude používat třeba vykreslovat jméno a příjmení. Jo, a to jméno a příjmení asi načítám díky například sešně, že jsem přihlášený, tak mám jméno a příjmení a můžu používat jenom to jméno a příjmení. Ale pokud bych měl jeden hromadný globální kontext té aplikaci, tak se mi tam budou dávat data i třeba, které se naštou ze serveru. A co se stane, když budu renderovat právě jenom to jméno a příjmení, takže použiju kontext, prostě budu tam renderovat jenom to jméno a příjmení, a naštou se mi někde data, tak se mi přerendruje i ten kontext tím jménem a příjmením, kde používám jenom to jméno a příjmení, protože se změní celý ten kontext globální. Ale když budu mít třeba 2 kontexty, 3 kontexty, 4 kontexty, tak pokud se změní nějaký data v nějakém jednom z těch kontextů, například se mi změní jméno a příjmení, protože se někdo přihlásí jiný, tak se přerendrují pouze konzumři pro tohle jméno a příjmení, nikoli všechny komponenty, které
vlastně používají jakýkoliv nějaký kontext. No, takže je lepší to dělit ty data a pokud je nějaká komponenta, která pokud existují aspoň dvě komponenty, které potřebují si nějaký ty data načítat zvlášť, tak je lepší ty kontexty rozdělit a ty data mít takové dvakrát ve dvou kontextech. Pokud ale všechny kontexty vždycky, nebo všechny komponenty vždycky budou číst ty data vlastně všechny, které potřebují, tak potom ty data musí být v tom jednom kontextu. Když to budou prostě ty aplikace vždycky potřeba všechny ty data, tak potom je to zase jeden kontext. Takže je potřeba v tomhle rozlišovat a nebát se toho udělat víc kontextů. Tak, jaká je další věc, to jsem říkal s tím value, že je potřeba to dávat jako objekt, je to z toho důvodu, aby se to dalo líp rozšiřovat v provideru. A další důležitá věc je ta, že takhle jsme si mohli všimnout, že v tom příkladu třeba mám ve stateu user a v tom až teprve mám ty data. Je to z toho důvodu, že když potom měním state a měním tam toho user, tak on se jakoby mění akorát obsah toho objektu, jo, ale nevytváří se nový objekt. Protože ten context provider, když se přerendruje nebo když se mu změní ta value a vytvořil by se třeba nový objekt do té value, například tadyhle nahoře, když to ukážu, že bych to nezapisoval jako this state user, ale zapsal bych to jako prázdný nový objekt, kam bych vložil name, dvojtečka a nějak bych ho vytvořil. Tím bych vytvořil úplně nový objekt. Value by byla úplně nová a i kdyby se ta value nezměnila, tak by se mi přerendroval vlastně všechny konzumery, protože jsem vytvořil nový objekt. Tím pádem se změnila hodnota, protože to nový objekt, i když tam jsou stejný data v něm, a přerendrovaly by se všechny konzumery. Proto je lepší tady dávat do té value nějakou instanci objektu, a tu instanci měnit potom jakoby vevnitř té instance. Neměnit to jako vytvářet nový objekt. Zase je to kvůli větší optimalizaci. Tak samozřejmě můžeme vytvářet i vnořený providery. Tady je jenom příklad, to jenom tak rychle prolítnu. Mám jeden kontext, který má čtu konzumera a renderu znova svého providera. Jo, tím pádem vlastně mu jakoby nějak upravím hodnotu a tomu provideru, který je další vnořený, tak mu aktualizuju tu jeho hodnotu. Takže další vnořená komponenta už nebude pracovat s tím providerem vrchním, ale až teprve s tím vnořeným. Takže když potom ty levely dávám do sebe dovnitř, například sekce, když potom budu do sebe vkládat víc sekcí, tak ta první sekce bude mít level 1 a druhá sekce, která bude v ní vnořená, už nebude mít level 1, ale bude mít level 2, protože nad ní je sekce, která má level 1. A takhle se to vlastně, jako, když se to dovnitř řadí do sebe, tak ty komponenty dokážou číst vlastně od nejbližšího providera, který ho tam mají, a nemusí procházet tu strukturu celou až nahoru. A ten provider vlastně je zároveň i konzumer a čte si ty data, upravuje si je a vysílá si je dál do své podřadné struktury už pozměněný třeba. Tady v tom případě právě level zvyšuje o 1. Již. Takže i zanožovat do sebe jdou ty konzumeři s providerama a tím se vlastně jako překrývají ty funkčnosti. Tak, tohle je kontext. S kontextem budeme hodně pracovat i v nové generaci, takže to doporučuji používat, ale zase používat právě na to, na co se to hodí. Zase není dobré to používat prostě kdekoliv bez hlavy. Tak, teď se koukneme na komponenty, které můžeme nahradit mixiny. Takže mixin máme například LSI mixin a koncept prostě na změnu jazyka nebo na vícejazyčnost. V tomhle konceptu bylo doteďka popsáno, jak pracovat s LSI komponentama, jak pracovat s LSI mixinem, jak ten LSI mixin dávat komponentám. Když ten mixin odendáme a místo toho použijeme komponentu LSI, kterou upravíme tak, že ji můžeme taky v jejich children jako vydávat funkci do jejich children, tak tím pádem uděláme vlastně nástroj, který může nahradit mixin. Jo? Komponentu LSI a když ji dáme jako funkci, tak ona mi bude vracet vždycky jazyk. Funguje to podobně, jako je ten kontext, zrovna tohle není založený úplně na kontextu, takhle čistě, ale funguje to velice podobně. Jakmile se změní jazyk, přerendruje se pouze tato funkce uvnitř toho LSI. A já si tady můžu vybrat, jaký jazyk potřebuju, protože ten jazyk tady mám, takže nějakým algoritmem potom si ho získám z dat, který potřebuju.
Další možnost, tu znáte, tak je U5 Brix LSI s propsou LSI, kdy do propsy LSI nastavím tu češtinu, angličtinu a tak dále, jazyky, prostě jejich zkratky, jejich ISO formáty, vlastně ISO zkratky. Další věc, kterou můžu použít v U5 Brix LSI, je U5 Brix LSI item, která se používá především v U5 stringu, když pracujeme. A čtvrtá možnost, která je tam přibyla nová právě, a to je taková možnost, že když mám LSI komponentu a do ní si vložím jakoukoliv jinou komponentu, můžu úplně jakoukoliv, tak vždy, když se změní jazyk, tak ta LSI komponenta přerendruje tu vnořenou komponentu a do proxy language dá ten aktuální jazyk. Takže si s tím může komponenta, tady v tom případě my komponent, pracovat úplně sama s tím jazykem a vlastně na will receive props nebo na změny props si to přerendrovat a zobrazit jazyk, který by byl předán. Tady máme vlastně ukázku všech těch variant, funguje to všude, všechny fungují stejně, akorát jsou vlastně takovéhle možnosti. Ještě chci zmínit, že u té poslední možnosti, kdy do LSI zadáváme komponentu, tak je to možnost, která by se měla nejčastěji využívat asi v nějakých UP stringzích, v UP stringu. Když ta komponenta, kterou do toho vkládám, bude samozřejmě podporovat, že bude číst tu propsu language, ale je to z toho důvodu, že ta komponenta LSI musí při svém renderu naklonovat tu komponentu a dát jí tu propsu language. Takže z tohoto důvodu je to takový nešetrný k rychlosti té aplikace. Ale ta možnost tady je, takže když není jiná možnost, tyhle ostatní možnosti se nedají použít, tak je tady tato možnost další. Tak potom tady do konceptu vícejazyčnosti jsem přidal, jak načíst LSI ze serveru, kapitolu. Ta už tam byla tam udělaná právě s tím LSI mixinem. Tak jsem ji předělal tak, abych data ze serveru mohl načíst až v okamžiku, kdy si vyberu jiný jazyk. To bude zajímat aplikace, které nechtějí z začátku načítat všechny jazyky, co mají k dispozici, ale až při změně jazyka si budou chtít donačíst nějaký LSIčka a ty teprve vykreslovat. A ten kód není vůbec složitý. Použijeme komponentu LSI, ta nám vrací jazyk ve funkci a my ten jazyk vezmeme a dáme ji do komponenty Brix Loader, případně Command Loader. To je komponenta, která již existovala asi od verze 1.16 nebo 1.15, ale dneska o ní ještě budu mluvit. Předám jí data a předám jí ten load, kdy si ty data chci načíst. A tato komponenta mi vlastně ty data vrátí, když je načte a já je potom můžu vykreslit a tím vlastně vykresluju ty nový LSIčka. Takže si můžu různě dolů zpropagovat, můžu tady znova využít kontext, když je potřeba a ty nový data si zpropagovat do komponent, kde je potřebuji vykreslit a vykreslím ty nový jazyk. Takže takhle jde načítat vlastně celý nový jazyk, celá sada překladů. Tak, to je multijazyčnost. Další mixin, který jsme nahradili, je screen size mixin. Takže v konceptu Basics of Responsivity, základy responsivity, když si to projedeme, ten koncept celý projíždět nebudu, kouknu se jenom na tu sekci právě, která vysvětlovala, jak používat screen size mixin. Tak, no, tady. Screen size mixin je teda nahrazený taky komponentou, je to velmi obdobný, jako to bylo s LSI komponentou a LSI mixinem, takže vznikla komponenta screen size, která má zase její hlavní funkčností je to, že do children můžeme vložit funkci a stejně jako u LSI nám vrací zpátky, LSI nám vrací jazyk, tak tady se nám vrací screen size, což může být XS, SML, XL. A v závislosti na tom se potom můžeme rozhodnout, jestli chceme vykreslit komponentu třeba pro mobil, nebo když to bude ESCO pro tablet, pro desktop, pro televizi, to už je potom na implementaci každý té aplikace, co bude potřebovat, nebo knihovny. Takže tímhle se dá nahradit screen size mixin. Potom ta komponenta screen size umí i screen size item, to je především pro U5 string, zase stejný jako u LSI item. Zadá se screen size, ve kterým se má vykreslit obsah a když dojde k tomu, že se obrazovka zmenší na takovou velikost nebo zvětší, tak se vykreslí pouze ten obsah, co je v tom itemu children.
Tady bych chtěl ukázat ještě, že tady je navíc funkčnost taková, že můžu dát screen size hvězdičku a to znamená, že vlastně jsou to všechny ostatní, než mám definovaný v těch itemech, tak pro všechny ostatní se zobrazí vlastně tady komponenta desktop. Pro všechny ostatní velikosti. Pokud tam zadám jenom screen size XS a nic dalšího, tak se mi bude zobrazovat komponenta jenom na XS, ale na těch ostatních dalších se mi vlastně nebude zobrazovat vůbec nic. Tam proto nemám žádnou definici. Tak a třetí možnost je stejná jako zase u LSI, když jsme tam vkládali obyčejnou komponentu do LSI, tak tady můžeme vložit taky komponentu, máme vytvořenou do screen size komponenty a tím zase ji přidáme při změně obrazovky, tak ji přidáme propsu screen size. Vždycky ta propsa odpovídá vždycky názvu tomu, v tom objektu, tomu klíči, který se vrací z toho kontextu, nadřízený jako komponenty screen size v tomhle případě. A opět je tato varianta jakoby nejpomalejší, protože se musí naklonovat tam komponent a přidat ten screen size. Tak, tenhle samý princip máme udělaný u komponenty resize, takže i resize mixin už nemusíme používat, můžeme místo toho použít komponentu resize. Zase když potom v těch aplikacích, když budete psát nové aplikace, vynecháte mixiny a budete psát rovnou s těmihle komponentama, tak o to jednodušší potom bude přechod na U5 generaci 5, která už mixiny podporovat nebude. Takže resize je úplně to samé jako vlastně ten screen size. Tak to máme komponentu LSI screen size. Další komponentu, kterou máme takhle nahrazenou, nebo další mixin je identity mixin, respektive session mixin. Tak v konceptu identity je teda už neuvidíte nikde mixin slovo žádný. Máme komponentu identity a máme komponentu session. Komponenta identity, když si někam vložíte, tak ona bude fungovat zase stejně, jako teď jsme viděli ten screen size nebo LSI. Zase children používá jako funkci, takže do ní vkládá tu identitu, jaká je právě přihlášená. Pokud uživatel není přihlášený a ještě nevíme vůbec, ještě se nestihl zeptat ten ověřovací mechanismus, ten autentikační, vlastně ta sessiona, se nedokázal zeptat na to, jestli je uživatel přihlášený nebo není, ještě se teprve ptá, je to furt v běhu, tak ta identita je undefined, je neznámá. Pokud už se zeptala ta sessiona a ví, jestli uživatel přihlášený nebo není, tak buď je přihlášený, tím pádem to vrací objekt, kde jsou informace o tom uživateli, nebo to neví a tím pádem uživatel není přihlášený a vrací se nul. Takže to odpovídá vlastně tomu not authenticated v identity mixinu, undefined odpovídá tomu pending stavu a object odpovídá tomu authenticated. Takže tady ukázka, jak potom můžeme napsat třeba v aplikaci. Ta identity nám neposílá jenom klíč identity, ale posílá nám to i funkci login a logout, kterou zase, když jsem přihlášený, tak ji můžu zavolat. V případě, když nejsem přihlášený, tak můžu taky zavolat login. A vrací nám sem i session, což je objekt a to je ta sessiona, kterou vlastně nám tam může podstrčit jakákoliv, je to knihovna třetích stran. Takže ta U5 nemá žádnou svoji sessionu, nemá žádný OIDC, nic takového. Aplikace využívají OIDC, který tam dáváme vlastně naší sessionu pro Plus4U, ale můžou ten mechanismus, tuto identitu používat jakýkoliv knihovny nebo aplikace i třeba pro komerčku, která bude mít určitě svůj nějaký vlastní autentizační mechanismus. Takže to je celá nezávislý. To children nemusí být jenom funkce, můžou tam být stejně zase, jak jsem to ukazoval v předchozím, je tam takový pattern, že vlastně k každému děláme i ten item a ten item je zase použitelný item je použitelný v UP stringu především, kdy si zvolíme, jestli chceme při pendingu, při authenticated nebo not authenticated, při tomhle stavu a jakou komponentu nebo co chceme vykreslit v té aplikaci nebo v knihovně. Takže tady je ukázka, že při pendingu se vykreslí tady pending a tak dále. A poslední zase možnost je taková, že do identity vložím jakoukoliv komponentu a ta komponenta obdrží zase identity, login, logout a session jako propsy. Vždycky, když se to změní se identita, uživatel se odhlásí, tak mu přijde propsa identity null.
Jo, zase s tím musí ta komponenta vlastní pracovat nějak s těma propsama. Tak. A místo session mixinu, který předtím jste skoro ani neznali nebo nepoužívali, protože to nebylo potřeba, který byl zapouzdřený v tom identity mixinu, tak vznikla samostatná komponenta session a ta session vlastně to je jakoby nějaký takový provider, který je potřeba vždycky dát nad celou tu aplikaci, aby ty identity té sessiony jakoby mohly s ní pracovat. Tady je vlastně jakoby takový aplikaci, každá aplikace, když se přihlásí, tak většinou, když je přihlášená, tak bere jenom jedno přihlášení, nemůžeš v aplikaci většinou mít třeba 3 přihlášení naraz a nějak, pokud když se zobrazovat něco jiného, že jsi 3krát nějak přihlášený. Takže proto jsme zvolili to, že do sessiony můžeš vložit akorát jednu sessionu a všechny ty identity pracují právě s touhle jednou sessionou, takže je to vlastně takový singleton. Tak, jak se to používá? Obalíme celou aplikaci komponentou session, dáme ji do propsy tu session, kterou si někde načtem, většinou to bude z nějaký knihovny třetí strany, například u OIDC načítáme session a semka do té sessiony právě dáváme tu aktuální current session u OIDC. Ale tímhle je právě vidět, že se tady kdokoliv může dát vlastně jakoukoliv svoji session, stačí, aby ta session splňovala pravidla, co jsou tady popsané. Že musí mít určitý interfejsy. Když budeme mít tyhle všechny interfejsy, tak potom si může každý napsat svoji session, svůj autentizační mechanismus a může používat U5. Mám tady ukázku, jak zkonvertovat komponentu z Identity Mixinu za použití Identity komponenty. Tato ukázka je podobná pro třeba konverzi z LSI Mixinu na LSI komponentu, ze Screen Size Mixinu na Screen Size komponentu. Jsou tam všechny ty věci dost podobné. A to takový, že Mixin se odebere, ten tady není potřeba. A potom ta logika, která se vlastně vykonávala, ať už s tím, že v LSI Mixinu přišel ten language, nebo v Screen Size vlastně Mixinu byly metody na XS, ISM, ISL a tak dále, tak to se vlastně tady nahradí za to, že nám přijde přímo tady v tom identity, nám přijde ta identity a my si tu podmínku poupravíme na to, že buď je ta identity undefined, nebo je to identity, což je nějaký objekt, takže jsem přihlášený, nebo je to ten zbytek, to znamená, že identity bude null, tím pádem jsem odhlášený a zobrazím tady, nějak na to budu reagovat. Stejně úplně jako jsem tady v tom renderu reagoval podle z těch interfejsů. Takže takhle jednoduše to jde změnit, že vlastně v renderu se použije ta komponenta a v jejím children jako funkci se potom používá ta podmínka, která určí, co se má vykreslit. U Screen Size Mixinu to bylo vlastně podobný, tam nám přišlo Screen Size klíč a ten Screen Size představoval XS, SM, takže tady zase by byla podmínka, jenom jestli se Screen Size rovná se XS, tak budu na mobilu a tak dále. Tady je třeba zdůraznit, jakože tenhle postup přes ty komponenty, to není jen taková náhoda, že to nakazujeme, ale to, že bychom vyloženě podlehli trendu, že všichni odstraňují mixiny. Ale to je koncept, který jako je esenciální pro U5 generaci 5. Takže můžete čekat, že do těch aplikací teď postupně vám nařídíme refactoring, prostě to je tam, kde se vyvíjí verze knihové, verze aplikací, aby se tam zavedly tyhle ty paterny. Protože když je do toho zavedete, ten kód refaktorujete, tak potom přechod na novou generaci U5 bude téměř bezpracný. Takže to je jakoby cesta, kterou se snažíme přiblížit prostě tomu, jak už připravujeme generaci 5, o tom úplně ještě budeme mluvit na konci. A ty mixiny tam pořád jsou, pořád fungují, bez problémů budou v té generaci 4 fungovat, dokud ji budeme podporovat, ale pokud ty aplikace, jakože který budete v tom setu, těch, kteří jsou živí, je budete migrovat na U5 generaci 5 až vyjde, tak když budete použít tyhle ty paterny, které tady ukazujeme, tak ta migrace bude bezbolestná. To bude prostě zásadně mechanická činnost, kterou možná ještě podpoříme i nějakýma migračníma skriptama, takže by to opravdu byla záležitost třeba 1-2 dnů, než na tu novou generaci přejdete, přestože nebude zpětně kompatibilní. Tak jako v řadě konceptů těchto nových vám garantujeme, že to zpětně kompatibilní bude. A nemusím mluvit o tom, že tohle je z hlediska reaktivního světa
jako hodně up-to-date přístup, prostě, který i většina knihoven na webu a podobně používá. Ale to není ten hlavní důvod, proč jsme to implementovali, a proto celou řadu dalších ještě nějaký zmíní potom. Tak tady jsme si ukázali teda identity a vlastně ty mixy nějak nahradíme. Tak, teď jsme se koukli na další mixy, teď se používá vlastně load mixin nebo calls mixin. Tak ten jsme taky nahradili, ten si taky můžeme škrtnout do seznamu. A nahradili jsme ho 3 komponentama. Jedna komponenta je loader, ta se stará jenom o to, aby stáhla ty data ze serveru, ale zobrazila, po případě stahovali v nějakým časovým úseku, v nějakým timeoutu nebo v nějakém intervalu. Další komponenta je data manager, která se stará o to, aby ty data nejenom načetla, ale i upravila ty data. Ale musí to být data nějaký je to objekt nebo nějaký strukturovaný data, které nejsou položky jednotlivých stejný. A třetí komponenta je list data manager, která už právě pracuje jenom s nějakým polem položek, na kterýma volá k root matici, takže create, delete, update, delete. V konceptu je popsáno vlastně to, co se předtím dělalo špatně, kvůli čemu jsme ty komponenty zaváděli. Především bylo to kvůli tomu, že když jste měli aplikaci, tak to dotazování na server nad sadou stejných dat se provádělo na různých místech. Třeba jsme na začátku v nějaký hlavní komponentě načetli ty data pro aplikaci a potom nějaká komponenta, respektive někde zanořený, třeba v navigátoru nebo někde byl čudlík, kde se mohl změnit nějakou část té komponenty, teda nějakou část těch dat, který jsem načetl. Tak jsem je změnil. Teď, co jsem měl dát na tom klientovi, v tom frontendu, musel jsem to změnit na tom serveru, potom jsem musel zaktualizovat tu moji komponentu, ale zároveň jsem musel aktualizovat ty data asi, co byly na té aplikaci. Teď jim se mi přerenderovala celá aplikace. Jo. A bylo to takový neřízený, že když se potom někdo kouknul toho kódu, už to servisovat, tak ty koly na server pro úpravu něčeho byly různě roztrkaný a někde se mohly volat i 2x, 3x na 3 místech, protože se mohl volat i update nebo delete. Protože jednou se to volalo z tlačítka, po druhé se to volalo z kontextového menu, to bylo to na různých místech a to volání serveru se pokaždý volalo vlastně na těch místech znova. Takže my jsme udělali to, že jsme vytvořili ty 3 komponenty, kde ta komponenta, především data manager nebo ten list data manager, se starají o to, že ty všechny cally ovládají oni a ty komponenty se starají o to, aby ten server synchronizoval s tím klientem. Takže jakoukoliv uděláte úpravu, tak ji uděláte přes tuhle komponentu. Ta komponenta si zajistí, že ty data pošle na server, že je tam nějak zpracuje, že se vrátí odpověď, že je zobrazí ty data. Nebo respektive, že vám je vrátí ty data. A jak vy si je zobrazíte, to už není cílem téhle komponenty, ta vám jenom ty data vrátí. Ta už nějak neřeší jejich stylování, jejich zobrazení, jejich vyrenderování. Ta vám je dá k dispozici. A jiná komponenta, kterou si ta aplikace knihovna vytvoří, tak ta teprve řeší už vykreslení dat, který už má dispozici a nemusí řešit nějaké natahování. Zároveň ta komponenta, jak data manager, tak list data manager řeší to, že když aktualizujete ty data, tak vlastně zase voláte jakoby metodu na update toho data manageru nebo list data manageru. Ten update vám udělá to, že vám zase zaktualizuje ty data na serveru a vrátí vám zpátky to samé, jako když máte ten load, tak prostě ty data k dispozici, zaktualizuje vám je. Vždycky dostanete ty aktuální data, ty, co jsou na serveru. Takže vy vlastně jenom posíláte do nějakého takovýhle proxy komponenty události, které se mají stát, nový data, starý data nebo IDčko, co chcete smazat. A tato komponenta se postará o to, že vám to udělá na tom serveru a vrátí vám ty aktuální data, co potřebujete. Tak, koukneme se, samozřejmě ještě ty komponenty, jak ten data manager, tak list data manager, mají možnost buď pracují optimisticky nebo pesimisticky, vy si jim to řeknete, mají to jako propsu, řeknete si, jo, chci, aby se mi teď data aktualizovaly optimisticky, to je defaultní hodnota, takže ty data se vám i hned na klientu zobrazejí a potom teprve se odešlou na server a když přijde ze serveru zpráva, že se to nepovedlo, tak vám to zase přijde dolů, že se to teprve nepovedlo. Víte o tom, že máte aktuální data, víte o tom, že se to teprve posílá na ten server a víte o tom, že potom vám přijde chyba ze serveru. Když máte pesimistický přístup, tak se vám zobrazují furt ty staré data
pošle se to na server, zobrazují se vám furt ty starý data. Až když se ze serveru vrátí odezva, že se to podařilo opravit, tak se vám teprve dají k dispozici ty nový data, ty opravený. Takže, ale pořád tam máte zase k dispozici to, jestli se dotazují toho serveru, nebo už jsem dotázané, už je to v pořádku a už prostě s těmi data můžu pracovat. Takže to jsou tyhle dva přístupy. Loader vypadá tak, že mu nastavíme hodnotu on load, po případě propsu on reload a můžu mu nastavit nějaký data, který on má posílat na ten server, když se dotazuje na ten load. Tak a v children jako funkci, to vlastně teď tady používáme dneska všude, tak se mi vrací, jestli jsem zrovna v načítacím procesu, nebo jestli tam nastal nějaký error, nějaká chyba a po případě mi to vrací i ty data. Takže já si potom jednoduchou podmínkou můžu říct, jakou komponentu mám vykreslit, jestli loading nebo error, nebo už mám ty data k dispozici. Takže tohle je takový docela jednoduchý. Teď komponent na složitější úlohu, a to je právě ten list data manager. Ten má teda jak load, tak má i update a po případě má ten on reload. Ten data manager, ještě jednou zopakuju, ten přijímá ty data nějaký jako například objekt, nebo to může být i klidně pole, ale nemusí být všechny ty položky stejný. Nedá se nad tím volat kruh matice. Jo, může se nad tím volat jenom update vlastně celé ty struktury. Používá se to například, když stahuji konfiguraci té mojí aplikace, toho webu, tak to a chci ji potom někde upravovat, tak na to použiju data manager. Samozřejmě, když načítám tu konfiguraci jenom, abych ji zobrazil a nepotřebuji upravovat, tak mi stačí loader. Takže musím rozlišovat, jestli to chci upravovat, nechci upravovat a jaká je to struktura. Tady je to struktura teda většinou objektu. Tak a jaký ten data manager vrací klíče, tak má podobnou zase propsu jako loader, má on load, popřípadě on reload, má propsu on update. Ta propsa on update můžete do ní vložit jak ten call na server, tak do něj můžete vložit i objekt s klíčema těch callů na server, protože ten update můžete pokaždý volat pro něco jiného třeba. Načtete to jedním komandem, například konfiguraci aplikace, to načtete vždycky na začátku jedním komandem, aby se to bylo rychlejší, ale aktualizovat ty data můžete například podle jejich klíčů, podle víc komandů, přes víc komandů. Protože ten první komand, který to načítá, tak ten například vezme ze 3 databází, nebo ze 3 schémat, vezme ty data, všechny jednou vám je pošle. Ale vy potom třeba potřebujete upravovat per jedno schéma, takže si tady můžete rozkouskovat ty jednotlivé cally na update samostatně. Tak a co je důležité, co vrací? Vrací view state, což je stav, který vidí uživatel. To, co jako právě ten uživatel se mu vrací. Takže ten view state může být buď load v tomhle případě, protože tady se něco načítá, takže já bych měl vidět takový loading, nebo ten view state může být ready, to znamená, že už to mám načtený, nebo může být error, nebo může být ještě reload. To jsou ty stavy, které můžou nastat. Ale error state, to je ten stav, který nastane, nebo ve kterým nastal error. Takže když budu mít view state error, což se mi může stát, protože se to prostě nenačetlo, tak v error stateu se dozvím, kvůli čemu se to nenačetlo. A nenačetlo se to třeba kvůli tomu, nebo buď tam může být load v tom error stateu, nebo tam může být update, nebo tam může být reload. Takže já vím, že mi nastal error a vím, při čem mi nastal error. Můžu uživateli tady dál v té logice říct, při čem se mu to stalo, při čem spadl server nebo při čem nastal problém. Potom se tady posílají error data, to je samozřejmě jenom u toho erroru. Potom se tady posílají data, ty se zase posílají až teprve, když jsou opravdu načtený. A posílá se tady metoda handle update. A tato metoda handle update je potřeba zavolat, když chceme ty data aktualizovat. Jo, takže není tady žádný jakoby jiný interface, prostě používáme ten interface, takže si ho tady jako posíláme jako klíč v objektu, který se nám vrací do children. A touhle metodou můžeme ty data aktualizovat. Takže můžeme aktualizovat uvnitř toho data manageru. Tak, potom je komponenta list data manager, ten se chová hodně podobně, akorát, že upravuje pole položek
aktualizuje, načítá a pracuje s polem položek. Takže máme metodu onCreate, onUpdate, propsu onCreate, onUpdate, onDelete, onload a onReload, to už má stejně. Tak s tím se taky mění parametry, které přijdou do children funkce a stejně jako byl předtím viewState, errorData a data, tak to zůstává a tady navíc přibývá handle create a handle delete. Handle update už tady taky je. Po případě tady přibude i handle reload. To můžete to vyvolat i ten reload sami. A zase stejně jako předtím, tyhle ty parametry si můžete poslat dál do komponenty, po případě už tady s tím nějak pracovat, například ty data už tady můžete rozkouskovat na ty jednotlivé itemy a zobrazovat nějaký seznam nebo seznam tileů. To už je potom na implementaci. Takže jsou to nevizuální komponenty, tyhle ty list data manager a loader jenom pracují s těma datama. Tak co ještě důležité říct, to, že do těch props onCreate, onUpdate, onDelete, onload, onReload a vlastně i u toho data manageru, i u toho loaderu počítám s tím, že to bude vracet promise. Jo. Promise to je vlastně nějaká asynchronní většinou funkčnost, která se vytváří jako new promise. Máme tady k tomu odkaz na dokumentaci tomu promise, kdyby to někdo neznal, tak se může podívat. Důležité je, že je to samostatná funkce, která až se zavolá, tak něco provede a na ní jsou navazané další funkce, jako je den nebo catch, který můžou potom pracovat s výsledkama. Používá se právě pro ty asynchronní operace. Tak. Tady ještě může někdo namítnout, že když máme takovouhle komponentu, tak s ní musíme pracovat přímo, to tady bylo vidět ve zdrojáku, musíme s ní pracovat přímo, takže tu komponentu List Data Manager a její children přímo budou používat ty data. Nemusíme. Existuje i List Data Manager, který umí vytvořit svůj kontext. A potom teda můžete někde použít List Data Manager provider a dole někde potom můžete k tomu použít i consumer. To znamená, že si celá aplikace může načíst data, může použít právě ten List Data Manager nebo jenom Data Manager. A kdekoliv zanořeně v té aplikaci můžete použít komponentu, která zobrazí jenom třeba část dat. Třeba v těch datech je jméno a příjmení, nebo v tom je název té aplikace. A nemusíte to předávat všude postupně ty data, ale použijete právě ten consumer, ten kontext, takže si ty data zobrazíte až na místě, který potřebujete. Tady to máme ukázaný. U5 Common Data Manager i List Data Manager mají na sobě funkci Create Context, který vám zase vytvoří kontext stejně jako jsme předtím viděli u U5 Common kontextu. Vytvoří vám to teda objekt, kde je provider a consumer a ten si nějak pojmenujete, například když třeba si chci používat stahování a aktualizaci nějaký konfigurace aplikace, tak se to pojmenuje jako AppConfig Context a ten potom použiju jako AppConfig Context Provider, který má úplně stejný propsy jako právě ten, když to volám z Data Manageru, tak jako Data Manager, takže má funkci onload, onUpdate, onDelete, onload, onUpdate, onReload a vlastně ty stejný propsy jako ten Data Manager. On to vlastně potom předává tomu Data Manageru a můžu renderovat children, po případě semka můžu dát další komponenty, které potřebuju. A až ty komponenty, které tady budou, tak až uvnitř může být zase nějaká komponenta, která bude AppConfig Context Consumer. A tyhle komponenty vždycky přijde to samý, jako jsme viděli v children u funkce nebo u té komponenty Data Manager. Takže tam zase přijdou data, přijde tam viewState, errorState, errorData, handleUpdate. Tyhle všechny parametry tam vlastně dostanete, ale tuhle komponentu můžete mít zanořenou hluboko v té aplikaci a například vykreslovat jenom appname, který se vám načetl ze serveru nahoře, ale předrendruje se vám, když se změní to appname, nebo když se změní ty data, tak se vám předrendruje jenom tahle část, předrendrová se celá aplikace kvůli tím datům. Takže tím by to mělo být zase rychlejší všechno a optimálnější. A můžete si takhle poslat i jenom ten handle update, takže si tady můžete pomocí toho konzumera vyrendrovat jenom třeba tlačítko, který bude dělat tu aktualizaci, kdekoliv v té aplikaci.
A když se změní data nebo se změní ta update funkce, tak se vám přerendruje vlastně jenom tohle jedno tlačítko. Tady je příklad jednoduchý, ten asi teď nebudu ukazovat, který vlastně má jednak tlačítko a jednak tady zobrazuje číslo, který se aktualizuje. Je to v sobě zanořený tak, že jsou tady dvě komponenty v providerovi a komponenta top zobrazuje to číslo a komponenta body dělá ten update. A díky tomu kontextu asi sem dovnitř nic neposílám, ale jenom volám ty metody, které potřebuju. V případě ty data zobrazuju, které potřebuju. Takže to si tady můžete nastudovat, když to budete potřebovat. To je důležité, abyste věděli, že ta možnost je a kde ji najít. Kde najít návod, jak to udělat. Tak, to máme komponenty na načítání dat a práce se serverem. Tak, další, co jsme v U5 udělali za poslední půl rok, jsou nové komponenty, které se týkají vzhledu tileů. Je to nový modul U5 Block Layout. A tenhle modul, především ty komponenty, navrhli nebo vymysleli grafici a vymysleli je proto, aby vývojáři aplikací a knihoven nemuseli stylovat ty tiley, ale mohli použít ty komponenty a poskládat ten vzhled, který jim grafici dodají. Takže grafici vám dodají nějaký vzhled tilů a ten vzhled tilů musí jít poskládat pouze z těchto komponent a jejich props. Nemusíte někde psát inline styly, ani CSS, ani žádný styly další. Jenom používat ty komponenty. Takže máme komponentu tile. Komponenta tile vypadá nějak takhle, ten obal víceméně. Můžete ji nastavit, jestli má být outline, jestli má být transparentní, vyplněná, šířku, color schéma, jaký má splňovat, padding, kolik má mít od kraje, tam nějaký defaultní, dát 4, se vám to posune. Elevation, jestli to má být mít to stíny nebo ne, margin okolo, border radius, to má být zaoblený nebo ne. Takže tohle se všechno můžeme nastavit a tyhle ty věci můžou ty grafici vám dát, že takhle má třeba vypadat nějaká komponenta, takže vy ji jenom nastavíte propsy, neměli byste nic stylovat. Do téhle komponenty tile, což je jakoby ten obal především s těma paddingama, není to ten obsah, tak se může vkládat komponenta block, komponenta block. A komponenta block se skládá vlastně z řádku, který vám ukážu potom, a z tlačítek. Takže ta komponenta block vypadá tak, že má tady nějaký text nebo cokoliv si tam vložíte, to nemusí být text, to může být cokoliv, a hlavně má tady tlačítka. Těch tlačítek, pokud jich je víc jak 2, myslím, tak se zabalejí do takového dropdownu a můžete si ho rozkliknout a máte tam vlastně ty všechny možnosti. Takže jsou tady propsy jenom actions, což je pole objektů a každý ten objekt může obsahovat metodu onClick, co se má stát, když se na to klikne. Má tady propsu icon, která se zobrazí právě v takovémhle, když tam jsou ty tlačítka poskládané vedle sebe. A nebo tam můžete dát content, ten content se zase zobrazí, když si to tady otevřete v dropdownu. Potom může být aktivní to tlačítko nebo nemusí být a potom splňuje samozřejmě BG style, border radius, může být disabled. To už je součástí každého tlačítka. Tak nic víc, tato komponenta nedělá. Jo? A tato komponenta vlastně obsahuje řádek jsem kliknul vedle. A řádek, ten vlastně to je i první komponenta v tom bloku, může být řádek a ten řádek může být buď zatečkovaný na konci, když chcete, aby to bylo jednořádkový a když se to nevejde, tak se to zatečkovávalo, takže tam je to prostě elipsis. Může mít velikost různou, takže tady je malý text, tadyhle je větší text a může mít weight, to je tučnost, jestli chcete mít jako šedivější ten text nebo jestli to bude bold. A vlastně, když do toho komponenty block vkládáte řádky,
tak ty tlačítka budou pouze u prvního řádku. Od toho se liší, od tím se liší ta komponenta block od row, že ta komponenta block má ty tlačítka a ty tlačítka jsou pouze jakoby v rámci toho prvního řádku, ostatní řádky už ty tlačítka mít nemůžou ani. Takže pokud máme někde, by byl nějaký tile a tam byly 2 tlačítka pod sebou, tak by to byly 2 bloky. To nemůžu do jednoho bloku dát víc tlačítek. Ale to byste viděli v těch grafických návrzích. Tak další komponenta je line. Ta odděluje bloky, myslím určitě, tady je napsaný. Odděluje pouze bloky a zase slouží to k tomu, když vám grafici dají právě nějakou takovou detailu, která má mít například tady jméno, potom e-mail a tak dále, tak v rámci oddělení jednotlivých bloků můžete použít ten line, která vychází z U5 Bricks line, ale má nějaké specifické nastavení právě proto, aby tady s tím vším správně jako se zobrazovala a vypadala hezky. A potom je komponenta text. V komponentě text můžete nastavit ikonu, to je například tohle. Komponenta text můžete nastavit ikonu, můžete nastavit zase velikost a v případě, jestli má být tučná je ten text nebo šedý. Velikost se nastavuje MS a weight se nastavuje buď je to normal, což je default, nebo primary, což je bold, nebo secondary, což je šedý ten text. To je to takhle specifikované. Ikona může být a nemusí být. Tak to jsou všechny komponenty k tomu block layout. Tak, ještě jednou, tyhle komponenty slouží k tomu, abyste nemuseli znova stylovat, nebo prostě abyste nemuseli jakkoliv stylovat tiley, které se vytvářejí v aplikacích, aby byly responsivní, jak si vytváří boxíky, tiley a poskládáte pouze z těchto komponent a nemusíte nic stylovat. To by mělo urychlit práci, ulehčit práci a mělo by to jít vždycky dobře. Měli byste to poskládat díky vzhledům od grafiku. Jaký je ještě rozdíl mezi U5 tile stylem a tímto tilem? Oboje to jsou tiley, mají se používat pro výrobu nějakých takových boxíků, takových tilů, ale U5 tile style z knihovny U5 tiles je proto, aby ten tile dokázal komunikovat s těma tiles komponentama, takže například s action barem, s filter barem, s tím listem celým, aby to umělo drag and drop, aby to mělo tady všechny funkčnosti a pracovalo to s vybíráním toho tileu vlastně a s těma tilema, tak to potřebujeme, aby ta komponenta byla obalená tímhle s tím tile stylem. A v této komponentě tile style by měla být použita komponenta block layout tile, která ji udělá ten vizuál. Protože ten tile style je nevizuální komponenta, ta jenom dělá ty funkčnosti, aby to fungovalo správně. Když to block layout tile je přímo o tom, aby vám dala ten vzhled, ty paddingy, ohraničení a tak dále. Takže tohle je pro vizuál, tam ten tile je pro funkčnost. Ale zanořovat do sebe tak, že první je tile style a v něm je block layout style. Tak, další věc, co jsme připravili pro vás, tak jsou barevné schémata, ne, barvy přímo. Takže jsme vystrčili barvy vlastně kde jsme definovaný předtím jenom v CSS-kách, v lesech, jako třídy. A teď jsme ty barvy dali i... Když se k tomu dostaneš, tak těm block layoutem, jo. Prostě dělám o jednoduchou věc, je potřeba, aby rovnou z vývoje, když ty use děláte, tak lezli prostě ideálně použitelný a docela hezký, prostě. Protože z mě neznámého důvodu, jako ten výstup, který jde jako prostě vždycky od těch vývojářů, tak je prostě by default mega hnusnej. Prostě jako ještě optimálně jsou tam testovací data, které to ještě podtrhnou, jak je to hnusný. A teprve potom jako se v dalších iteracích řeší, jako aby se to udělalo hezčí, prostě. Ale ono přitom udělá to hezký rovnou, když ty komponenty jsou takhle připravený. Úplně stejná práce, rozumíte, jako na ten první šťouch. A o to nám jde, protože každá ta další iterace, kdy se to zlepšuje, to jsou prostě další a další hodiny, které na tom ztrácíme prostě, a další čas, který na tom ztrácíme. Takže vůbec ty komponenty prostě chceme být postaveny tak, aby
out of box, tak jak je naházíte prostě do toho use caseu nebo do té vaší komponenty, tak zapadly do sebe a fungovaly. A to zrovna ty celý ten block layout, jako ty komponenty jsou v něj obsazený, tak tohle to splňuje. Dám jiný příklad. Na formuláře existuje koncept, který říká, jak se mají formuláře dělat a že máte používat prostě nějaké rozdělení jako poměru stránek. Bohužel jako historický default je rozdělení 5:7, který v tom konceptu je zejména nedoporučovaný. To je prostě na výjimečné situace. Každý formulář, který odevzdáte, tak je rozdělený 5:7 prostě. Nikdy tam na poprvé neaplikujete ten koncept, který je tady prostě popsaný, jako od grafiků, jak se ty formuláře mají poskládat. A vždycky to tam nahážíte tak, že to je hnusný, prostě formulář vlevo, jako má půl stránky bílého místa. Jo, protože prostě se neobtěžuje tam to jako ten koncept na to aplikovat. Takže já bych rád, aby v generaci 5 jsme tohle změnili a prostě by default tam bude nastavení, který jako je nejčastější, což tohle není. Ale obecně jde o to, že prostě musíme na ten první štěvok, na to první kolečko už rovnou dělat ty use casey prostě použitelný, úplně skvělý, aby byly použitelný finálně. Tak to se nám nepovede, ale když snížíme prostě 2 kolečka v každém use case, tak ušetříme spoustu peněz a času. Ale na to musí být vymyslený systém toho grafického rozhraní, že to do sebe zapadá. A pak je možné to dělat takovéhle komponenty, které se jako sestaví a není potřeba, aby nad každou potom vládali grafici a prostě posouvali pixely, protože to prostě vůbec není efektivní a žádoucí. Navíc typicky ty user visual entry pointy skládáme z komponent z mnoha různých aplikací. No. A aby to zapadlo do sebe a bylo to hezký, tak není možné, aby každá ta aplikace užívala úplně jiný vizuální jazyk, úplně jiný systém. To pak bude vypadat pěs na oko. Takže naopak všechny ty aplikace musí striktně dodržovat prostě i ty grafické a pravidla, jak se to rozhraní skládá. Protože jenom potom z toho můžeme skládat další portály, jenom potom je jako vypadá hezký forum, že ho vložíte do webu a prostě bude vypadat dobře v Explorer artefaktů, který strčíte do dokitu nebo do knihy a bude to do sebe zapadat a nebude to vypadat prostě jako, já nevím, nějaký slušný příklad, můj děda vždycky říkal, když chče a maluje. Pěs na oko. No, jo, to je lepší, no, prostě, ale můj myslím, že je přesnější, jako to měl přirovnat. No. Takže o tohle jde, jo. A postupně ty komponenty, tohle to musíme dostat všechny. Rovnou, aby se takhle skládaly a aby potom ty vyšší celky, které z toho postavíte, protože aplikace přímo v sobě ve svých UVčkách žádné komponenty mít nebudou. Každá aplikace publikuje knihovnu svých komponent, který se dají používat jak v té aplikaci, tak v jiných aplikacích. Takhle to stavíme, to je ta naše stavebnice prostě. A je potřeba, že se to nasázíte prostě 5 komponent 5 různých aplikací, tak výsledný vizuální efekt byl dobrý. Ten blok k tomu přímo vede. Tak přešli jsme tady teda do konceptů a koukáme na grafické koncepty. Teď jsem ukazoval tady jenom, nebo Davidovi jsem do toho výkladu ukázal, kde je ta stránka přímo s konceptama pro formuláře. A my jsme připravili ve verzi 1.16.0 jsme připravili barvy, které vlastně můžete používat v JavaScriptu. Doteďka, jak jsem říkal, byly použitelné pouze z tříd CSS tříd a v lesech, takže jste to mohli používat pouze přes ty CSS třídy. Nevím, jestli to čte. Když to teď jsou možný už používat právě i v JavaScriptu a potom pro stylování právě buď JavaScript nebo CSS in JS nebo inline styly. Nezlobí internet asi. Aha, pro vypadne tady. To asi ani nepromítáme. Můžeme to
Co? No. Tak měli menší výpadek, jsme zpátky a ukazuju tady teda barvy. Dali jsme barvy přímo do U5 environmentu, takže kdokoliv si teď může přečíst všechny vlastně barvy, které používáme z materiál designu, nebo inspirované materiálním designem, tak je používáme a jsou dostupné v JavaScriptu v U5 environment colors, potom vlastně color schema, ten název, co používáme, takže například purple, nebo indigo, blue a tak dále. A k tomu je potom vždycky C a číslo 50, 100, 500, 600, 700, 800, 900. V příští verzi 1.19 přibude zbytek, takže i 200, 300, 400, prostě ty další barvy. A potom se dá stylovat například div, takže si background color nastavíte přímo z těch našich, jakoby, co máme předpřipravený ty barvy, vyberete si akorát odstín. Dá se to dělat i dynamicky, takže když chcete někde ukázat paletu, takže si můžete přečíst všechny barvy, co máme a zobrazit je v nějakých čtverečkách, na kterých uživatel může klikat vybírat barvy. Jo, tady je takhle přehled všech těch barev, který máme k dispozici. Další věc na této stránce je ta, že si můžete klidně tu barvu kliknout, tím pádem si ji hned skopírujete, nebo tady si kliknete a máte přímo z toho environmentu tu barvu, kterou potřebujete na klik. Musíte to někde hledat, vypisovat. Je to už jen takové vylepšení trošku. Tak to jsou barvy. S barvama budeme ještě dále pracovat. Tak na to, že máme v JavaScriptu, tak to je taky tím,
že chceme trošku opustit od CSSek a psát přímo jakoby ty styly v JavaScriptu, ale na tohle téma bude nějaká z dalších open session. Upřesním, nechceme trošku upustit, chceme úplně upustit. Jo. Protože CSS JavaScript, prostě to je jasný trend a zapadá přesně do toho konceptu komponent a do toho, že prostě jako ty styly, prostě, které jsou dneska na ně aplikované zvenku a velmi často ale můžou jako tu komponentu úplně rozbít, tak chceme internalizovat a pokud jako lze na komponentě něco měnit z hlediska vizuálního vzhledu, tak se to mění přes její rozhraní, což jsou propsy nebo případně nějaký funkce. No. Takže budeme v tomto konceptu generaci 5 striktně kontrolovat, co na komponentě zvenku možná změnit je, z hlediska vizuálu a co ne. No. Protože bohužel ty CSS dneska jsou takový, že jako některý jsou kosmetický, jako že to je jenom o vzhledu, ale spousta z nich je prostě o programování nebo o vlastní funkčnosti té komponenty. A nelze do nich prostě zasahovat zvenku jako bez toho, že byste tu komponentu úplně rozbili. No. A jako do toho komponentového prostě programování, který tady předvádíme na toho frontendu, tak prostě ty externí CSS už dávno nezapadají. A nejenom nám teda, to je jako trend jako všeobecný. Takže vlastně my už jsme tohleto implementovali na generaci 4, tam je to zatím, řekněme, v režimu, kdy to můžete používat, ale ještě jsme z toho neudělali nějaké nařízení a nenařídili jsme žádný refactoring. Ten pravděpodobně budeme dělat tu generací 5, ale uvidíme. No, každopádně za mě třeba já práci se stylama generace 4 ještě považuji za nedořešenou. Ona není špatná, jako není neobvyklá, prostě takhle to dělá kdo, ale jsem přesvědčený, že to dokážeme, a už to teda v generaci 5 tak máme, že to dokážeme dělat ještě o hodně líp prostě a dokážeme tady ušetřit obrovský množství hodin, který dneska z těch měření, které známe jako z těch projektů, tak víme, že když se vyvíjí frontend, tak práce se stylama jsou 2/3 času. Jo, a když se fixují bugy, tak jsou to 3/4 času těch frontendových komponent. Tak tyhle hodiny bychom rádi dostali pro většinu z toho. Nepovažuji to ještě jako technologicky za dořešení. Nejenom u nás, prostě, to je obecně ještě prostě nevýhodné technologie, ale zrovna ty CSS v JavaScriptu to zapouzrují způsobem, který už si myslím, že i tuto oblast jako z hlediska efektivity a komponentového vývoje nám vyřeší. Tak, to jsou barvy teda, CSS. Další věc, kterou jsme vydali v posledním půl roku a kterou málo kdo asi zná, nebo o ní ví, jsou browsery a jejich podpora. Tady v přílohách máme Supported Browsers, kde nejdřív zmíním, že podporujeme teda poslední 2 verze prohlížečů, které existují. Kromě Internetu Exploreru tam podporujeme pouze tu poslední verzi, to je 11, ale podporujeme jenom tak, že ty komponenty v tom Internet Exploreru fungují. Vypadají zhruba, jak by měly vypadat, ale můžou tam být nějaký drobný niance ve vzhledech. No, to už bohužel je hodně starý prohlížeč a ten nepodporuje tu U5. My bychom rádi podporovali, ale u nás nepodporuje. Tak, co jsem vám chtěl říct, přidali jsme samostatný JavaScript, který je možný přilinkovat do vaší aplikace. Tady je přímo ukázka. Přímo do headu vlastně vašeho UV v té aplikaci si přilinkujete ten skript, nemusíte vlastně nic dalšího dělat. A ten skript automaticky kontroluje, jestli ta vaše aplikace používá ty poslední 2 verze, nebo respektive ne vaše aplikace, ale ten klient, kdo si pustí tu vaši aplikaci, jestli to používá. A pokud ne, tak mu vyskočí takovýhle podobný okno, kde se mu nabídne aktualizovat prohlížeč nebo že to chce ignorovat. Tady můžete si to v U5 přestylovat, máme zase na to v environmentu místo, který je tady popsaný. U5 environmentu, browser update v klíči, jde nastavit tady text CS například nebo text N, můžete si prostě upravovat různě tyhle věci a je to především pro ty aplikace, které například pracují s U5 chartama a ty charty se nezobrazují nebo se špatně zobrazují v Internet Exploreru. Tak můžete do té aplikace, která má takovýhle problémek,
dát ten skript, tím pádem automaticky se tam těm uživatelům, kteří používají IEčko nebo kteří používají starý prohlížeče, zobrazí takováhle bublina a oni si automaticky můžou zaktualizovat ten prohlížeč, že to je docela i rychlý aktualizace. A vy jste vlastně tím odstěný od toho, že ten uživatel není informovaný, že mu to tam nemusí fungovat. Takže je to přidání jednoho skriptu do headu v UV aplikace. Tak, další věc, co jsme udělali, tak jsme přidali do U5 podporu drag and dropu, ale to jenom na takové bázi, že vlastně pokud použijete React DND, což je na třetí strany, tak to víceméně můžete použít v jakýkoliv verzi, existuje verze 3, 4, 7, tak jakýkoliv verzi, když to použijete, i když se nalinkuje jakoby víc těch React DND, například jedna knihovna používá 3, druhá knihovna používá 4, třetí třeba ta vaše aplikace používá 7, tak díky tomu, že my v U5 máme nad tím nějaký skriptík, tak vám zaručíme, že všechny tyhle verze budou fungovat dohromady a že vám všechny komponenty s drag and dropem budou fungovat. Museli jsme tam do toho udělat nějakou opravu toho DND a dali jsme to na page, takže na U5 Bricks page si můžete zapnout propsu use DND a díky tomu zapnutí vlastně celá ta page bude obalená drag and drop kontextem. Tu knihovnu React DND si musíte ve vaší aplikaci sami naimportovat, sami s tím musíte pracovat. To my za vás neuděláme, protože ta U5 na to nezávislá, ale když ji zdetekuje, že tam je, tak to použije ten kontext. Tím pádem vám, tak vám to vlastně obalí celou tu aplikaci, do které to používáte, nebo celou ten vnitřek té page, vám obalí drag and drop kontextem a potom v tom můžete používat jakoukoliv komponentu, která používá drag and drop a už nemusíte myslet na to, že aby drag and drop z Reactí knihovny React DND fungoval, tak je potřeba, aby někde okolo měl použitý jeden kontext. To vám zaručí ta U5, že to dá do té page automaticky. Tam byl problém ten, že ty komponenty potřebují mít vždycky okolo nějaký kontext, ale když tam jsou dva kontexty, tak už zase nefungují. Tak tím jsme vyřešili to, že vlastně budete mít vždycky jeden kontext, když se zapnete, a ty komponenty potom můžete používat libovolně a ty už nemají žádný kontext na sobě. U5 Common DND má teda metodu midContext, kterou můžete obalit komponentu, kterou chcete pracovat a kterou chcete, aby fungovala správně, a má také U5 Common DND Provider, který vlastně je použitý v té page. Tak to jenom na okraj. A teď komponenty, které jsme už přidali v posledního půl roku, a jsou to komponenty v Brixách. To například, co jsme přidali v 1.17 Floating Box, který se používá především na WebKitu, kvůli němu byl taky vytvořen, ale můžete si ho použít kdekoliv budete potřebovat. Je to komponenta, která je méně, tak jak se jmenuje, tak to dělá. Je to plavací box, který jeho obsah si můžete vytvořit, jak potřebujete, dát do toho panel, nebo si do toho můžete dát cokoliv, a dělá vlastně to, že si ho můžete posouvat, vkládat kamkoliv v té aplikaci. A do obsahu si dát třeba meníčko nebo editační mód, co je potřeba. Další komponent, kterou jsme přidali, je confirm modál. Jelikož máme jeden modál, který je integrovaný v page, a většinou se používá vlastně ten pageový modál, a díky tomu vlastně máte vždycky ten modál nahoře nad vším, i nad topem a tak dále v té page. Ale když potom někdo chtěl zobrazit nad tímhle modálem, který například něco upravoval, nějaký další konfirmační modál, jestli opravdu to chcete upravit a tak dále, tak se většinou stalo, že ten modál, co jste tam měli na tu úpravu, se překryl tímhle modálem. Tak proto jsme udělali speciální modál, je to confirm modál, a ten confirm modál vlastně pracuje už s React portálem, což je další věc Reactu, kterou jsme začali zaintegrovat do U5, a tím pádem se vždycky vytvoří jakoby až za tu vaší aplikaci, a tím pádem bude vždycky před vším, co v té aplikaci máte, ten konfirmační modál, takže se nesetkáte s tím, že by to něco překrývalo, ten konfirmační modál bude vždycky vepředu a bude i právě nad tím třeba pageovým modálem nebo modálem, který vy používáte v aplikaci. A má tam samozřejmě jenom dvě tlačítka, refuse a confirm.
Samozřejmě můžete si nastavit barvu, text, co do nich chcete dát, funkci, samozřejmě jakou to zavolá, když na to uživatel klikne. A tady si vlastně můžete nastavit i hlavičku a obsah. Všechno. Další komponenta je audio. Komponentu audio jsme dělali především na popud, že to bylo potřeba v CourseKitu. Takže komponenta audio jenom obaluje především HTML komponentu audio, takže má základní styl, základní vzhled, který má samostatná HTML komponenta audio a můžete ji prostě používat u nás. Další komponenta, kterou jsme vystrčili, už jsme ji tam měli díl v UPC, ale vystrčili jsme ji jmenuje kalendář. Takže kdybyste potřebovali pracovat jenom s obyčejným kalendářem, ne s datepickerem, timepickerem, ale jenom s takovýmhle kalendářem, tak s ním můžete pracovat, můžete si ho někam dát. Můžete si zvolit, že chcete vybírat třeba jenom měsíce, tím pádem se nerozklikávají ty měsíce, nebo jenom roky, tak si tam zvolíte jenom roky a vybíráte přímo roky. Samozřejmě vejšit můžete, u roku to nejde, ale tady u měsíců to jde. Ale vybírám jenom ty měsíce třeba. Tak další komponentou je Date Range Picker a Date Time Picker, to už jsme u formulářů. Date Range Picker, vybírám si teda rozmezí datumů, například při nějaký rezervaci na víc dní. Tak, demo, kde vybírám od, vybírám do, já se mi to tady zobrazuje, můžu si vybrat samozřejmě dál, můžu jít, takže můžu vybrat až vlastně od napříč prostě i měsícema. Zobrazí se mi to takhle. Pokud chci používat Date Time Range Picker, tak je tam navíc ještě čas, který si můžu upravit. Takže ten taky ukážu. Takže vybírám nejen od do datumy, ale můžu si tedy vybrat i čas, že to je od třeba 12 hodin půlnoci. Tak, další komponentu, co jsme ještě přidávali do formulářů, tak je Tri-State Checkbox, kde nemusí být checkbox vždycky jenom, že chci zaškrtnout ano nebo ne, ale můžu zaškrtnout vlastně i něco jako nevím, nebo že vlastně ano ne, ale je to zaškrtnul jsem si to, takže o tom vím, reagoval jsem na tu položku, takže tím pádem se takovýhle checkbox dá například, že je povinný a musí zaškrtnout buď ano ne, takže ve výchozím stavu je zaškrtlej, že nul a vy můžete zaškrtnout buď true nebo false, a nebo ten je vlastně, že jako je nezaškrtlej, vůbec jsem na to nereagoval, je jako prázdný, nevyplněný. Po případě se takovýhle checkbox dá využít i pro stromečkovou strukturu, s checkboxama třeba, kde takovýhle checkbox se dá použít, když mám některé checkboxy z toho podstromu zaškrtnutý, některý nezaškrtnutý, tak se používá něco takového. Dovnitř můžu dát samozřejmě jinou ikonu, můžu tam dát pomlčku, cokoliv z ikon material designu nebo font awesome ikon nebo dalších ikon. Tak. A poslední věc, co jsme tam přidávali, je práce s pagey a vůbec s topem, bottomem a panelama, takže jak vidíte i v dokumentaci, toho co jste určitě někde všimli, tak mi zajíždí, výjíždí top, tak to je zase díky tomu, že mám U5 Bricks Page, která dokáže nastavit ten top, aby výjížděl, zajížděl nebo aby byl vždycky fixovaný. To samé pro sloupce, aby tam byly pořád, třeba to menu tady se mi nepohybuje, takže tohle je taky součást U5 ve verzi 1.16.0. Takže to je spíš taková informace. Tak to je všechno ohledně současné U5 a teď co nás čeká dál. V příští verzi U5, což bude 1.19.0, tak tam přibude komponenta nová U5 Bricks Video, nebo to už je současná komponenta, ale bude umět dotahovat streamovaný video, takže po částech, po článkách. Bude ta komponenta součástí té komponenty bude i dokumentace o tom, jak takový video vytvořit, takže jaký formát podporujeme, jak vytvořit takový rozkouskovaný video. Umí to načítat jak z binary storeu, tak to umí načítat i z jakýkoliv CDNky, nebo kam si vlastně uložíte ty soubory, jakýkoliv místa. Další věcí bude to, že když máme U5 data, tak ty se používají například v U5 stringu, když tam něco do toho vkládáme,
tak momentálně, když používáme UP data, tak jde používat pouze první úroveň klíčů. Nemůžu používat zanořený klíče, když někde chci vykreslit, třeba zobrazit, tak budeme podporovat i to zanoření právě, takže libovolně zanořený klíče v UP data bude možné vykreslit. Další věc jsou nové komponenty, jako je Color Picker. Budeme mít Color Picker, který bude ukazovat nebo zobrazovat barvy právě, co jste tady viděli, co jsou v tom environmentu. Takže víceméně ty námi definovaný odstíny barev. A komponenta PropMapper bude sloužit k tomu, aby když si komponenta Loader, kterou jsem vám ukazoval, načte data ze serveru, tak aby ty data předala dovnitř vnořený komponentě, ale například do propsy, ne data, ale například do propsy item list, nebo že si můžete nastavit prostě tu propsu, do které se ty data dají, vlastně nakonfigurujete. Takže to je jenom taková nevizuální komponenta, která ty data předá do nějaký vámi zadaný propsy, do vnořený komponenty. Když to děláte v kódu, tak takovou komponentu nepotřebujete, ušetříte si to prostě v JavaScriptu. Když to ale chcete udělat jako a použít kombinaci vlastně nevizuální komponenty, která natahuje data z komandu, a vizuální komponenty, která potom ty data vyrendruje, když to takovou věc chcete udělat v UP stringu, třeba když jsme to chtěli vložit přímo do webu, bez toho, že jsou to speciální komponentu, tak pokud ty komponenty o sobě neví, tak to dneska není možné. A díky této komponentě, kterou můžete do toho UP stringu vložit mezi to a udělat tu transformaci, tak vlastně i v UP stringu můžete díky tomu dělat takovýhle výučka, aniž byste museli programovat. Cílem je, aby jsme spíš měli ty jako finální vymazané komponenty, ale na druhou stranu tohle je toolítko, který umožňuje třeba velmi rychle jako z nové aplikace vzít nějaký výstupy z jeho apíčka prostě a zobrazit je pomocí nějakých komponent, aniž byste museli nutně na to vyrábět hned novou knihovnu, vydávat ji, testovat. Tohle bude fungovat vždycky. To je takový shortcut. A další věc, co připravujeme do 1.19, je Session Watch komponenta v Brixe. Bude to komponenta, která vám bude automaticky kontrolovat vlastně sessionu, jestli už vyprchává, nebo jestli už byste se neměli znova přihlásit. A pokud tuhle komponentu použijete ve vaší aplikaci, tak vám automaticky vyskočí modální okno, ve kterém se třeba máte znova přihlásit, abyste si obnovili tu sessionu, nebo to zahodíte, protože už na té stránce za chvilku pracovat nebudete třeba. Ale upozorní vás to automaticky. Teď momentálně to každá aplikace musela integrovat sama, tak my tohle vydáme v U5, dáme to do Platformu 5, automaticky do Page, tím to bude umět každá aplikace a tím to vyřešíme vlastně globálně, aniž by to musel někdo potom z vás další řešit. A poslední věc, co tam uděláme do 1.19, bude, že skryjeme React do U5, respektive jeho interface namapujeme na komponenty a na rozhraní v U5. A je to z toho důvodu, že potom, když přejdeme na vyšší React, nebo ta U5 potom, když bude závislá na vyšším Reactu a tak dále, tak my tadyhle ty funkčnosti toho Reactu si tam budeme moct udělat tak, aby jsme zachovali zpětnou kompatibilitu té U5 s tím novým Reactem třeba. Takže když React přijde s tím, že nějaká jeho metoda už nebude fungovat takhle, ale jinak, tak my v této naší vrstvě v té U5 můžeme udělat ten mezikrok, že vlastně použijeme tu novou funkčnost Reactu, ale namapujeme to na to rozhraní, co už teď všechny naše aplikace používají a bude nám to fungovat všem. Taky ušetříme importy kódu, ušetříme závislosti, bude zajištěný, že prostě, když použijete nějakou konkrétní verzi U5, tak si k sobě stáhne tu správnou verzi Reactu, pro kterou je postavená, takže to má spoustu dalších výhod z tohohle pohledu. Ale jako tím hlavním motivem je skutečně wrapping toho, aby jsme byli schopni garantovat zpětnou kompatibilitu, zejména v souvislosti s nadcházejícím Reactem 17, který očekáváme, že se objeví za půl roku. Tak to je k té U5 generaci 4 všechno. A teď mám ještě pár věcí, co bych vám řekl k U5 generaci 5. Tam teda, jak už jsme dneska říkali, opouštíme úplně mixiny. Místo mixinů budeme používat React hooky. Máme už udělané pár komponent s těma hookama, fungují rychleji, kompletně ta nová generace je až 4x rychlejší než ta současná generace. Takže když tohle zachováme, tuhle rychlost, tak si myslím, že ty aplikace budou hodně rychlejší a startování a vůbec
to, jak vlastně ta U5 funguje a to proč ji používat, o to bude lepší. Další věc je, že bude založena na materiál designu, stejně jako generace 4 a bude používat CSS Grid. Ten CSS Grid to je taková docela jako novější věc z JavaScriptu a vůbec z HTML a z CSS, kdy tuhle funkčnost novou už nepodporuje IEčko, takže tím pádem ta nová generace nebude podporovat Internet Explorer vůbec. Respektive Internet Explorer nebude podporovat tu U5. Kdybychom ho rádi podporovali, kdyby podporoval třeba i Microsoft. Ale to nejde, už je to starý. Tak se to udělá v generaci 4. No obecně jako s tím internetem Explorerem máme problém. Prostě jsme měli na to, protože tu věc bychom normálně jako možná nabízeli, jako kdyby to šlo jako na frameworkem, nad ničím jiným to nabízet nechceme, tak prostě nejde nový dělka. No. Jako objektivně i ve vývoji, prostě, když se ty aplikace jako testují, optimalizují pro Internet Explorer, tak je to overhead na frontendu 30 až 50% dneska už. To lze předložit rozumnou nabídku, ale nemá smysl. Vagóny pro koně střežku taky neděláme, tak Explorer už je na této úrovni a nedá se nic dělat. Jako. Já myslím, že se dá teda s těma klientama pracovat, prostě v řadě případů a že oni potřebují nějaký silný impuls, aby jako se to Exploreru zbavili. My jsme to řešili a oni to tam chtějí, protože to mají, že to je opravdu jako nutné, že oni to chtějí mít pro svoje zákazníky. Když je to vnitřní zákazník, tak je to docela dobrý, lepší. To nebyla tato situace s zvuchama vypůvat. Já myslím, že i tam ta obava už je dneska zbytečná. No, když tam je, tak to, když je to výběr, oni mají na stole nějakou jinou nabídku za peníze, které chtějí, tak to nic neděláš. Rozumím. To nebude nic velkého. To se nedá dělat, to není, ne, to je jenom to není pro nás. Prostě přesně, pak to není pro nás a musíme dát pohodě. Protože pak nemůžou používat ani třeba Google Docy, vlastně nic od Google, kromě vyhledávání. A tak jako Office tam taky nepustí, prostě 365, jako, to se nedá nic dělat. Ale to fakt bude, jako jsem si jist, že to bude okrajová záležitost, tím dál tím víc, jako to vydržíme. Tím CSS Gridem tam právě nahradíme jakoby současné chování sloupců a řádků především, kdy je budeme používat stále, ale budeme je používat prostě, aby to líp vypadalo, aby se s ním líp pracovalo a aby to se jako jednodušeji zarovnávalo. Takže vlastně ten bootstrapový flow, co se používá, plus flex, tak to se nahradí díky tomu CSS Gridu, který to umí oboje dohromady. Budeme dál používat kontext, nad tím to celý bude taky založený, budeme mít spoustu komponent, které pracují s tím kontextem, potřebujeme něco nastavit nahoře na aplikaci, ale potom... Já tě ještě doplním k tomu CSS Gridu, že samozřejmě zachováme kompatibilitu v U5, takže se jako dál budeme celé používat kolumny a rowy a prostě tohle jednoduché layoutování, ale ten engine pod tím, do kterého to potom vyrendujeme, bude CSS Grid. Protože přímě jako do doby, než vznikl CSS Grid, tak layoutovací možnosti CSS se stály za prd. Protože spousta věcí se řešila nějakým docela složitým hackem. Dokonce jako to došlo tak daleko, že ty hacky začaly být považované jako za něco dobrýho a prostě jako ty jako kodéři se předháněli v tom, kdo udělá lepší hack v tom, jak jako vyřešit nějakou věc, která by se žádným hackem řešit neměla, protože kdyby to bylo vyřešené rovnou správně strukturovaně, tak by taková věc vůbec nebyla potřeba. A je třeba říct, že ten CSS Grid konečně tady do tohohle vnesl pořádek a prostě nenašli jsme nic z toho, co potřebujeme, nejenom co máme teď, ale i do budoucna, co by tam nešlo vyřešit hezky, čistě správně. Ale CSS kvůli zpětný kompatibilitě podporuje ještě těch 10 dalších možností, jak to věc vyřešit prostě jako z celé historie od CSS generace 1. Takže tohle chceme vyčistit a prostě zase se ten kód zjednoduší, prostě líp se bude udržovat, tím pádem ho bude vyvíjet rychleji, prostě má to spoustu výhod. Ale to ještě neznamená, že musíme nutně mít strukturu těch našich komponent, vůbec ne, ani nechceme. Ale přidáme pak další, které budou umožňovat složitější layoutování a jako otevírá nám to spoustu dalších možností, které ty současné implementace, které vycházejí z toho bootstrapu, který vycházel z těch CSS hacků, jako, protože nic jiného nebylo k dispozici, tak opustíme. A
A ještě bych okomentoval ty hooky, jestli jste se už na to někdo koukal, ono je to skoro jedno, jo. Ale jestli si vzpomenete, tak jako dlouhou dobu jste tady kladli dotazy, proč jako U5 nepoužívá komponenty definované třídama v JavaScriptu a že to tak dělá celý svět a že to je trend v Reactu a tak. Prostě jsme k tomu byli trošku opatrný, prostě zdrženlivý, protože to byl fakt syntax sugar, který jinak nepřinášel vůbec nic, nepřinášel rychlost ani jako lepší čitelnost, jako prostě byl to jenom takovej, řekněme, vkus, že to tak dělali. A stala se věc jako za mě ani celkem nepřekvapivá, protože React jako si s tím 2 roky hrál a pak přišel s tím, že v zásadě stejnými argumenty, kterými vysvětloval, proč je dobrý používat třídy, tak je takhle vzal, všechny ty věci znegoval a přišel s tím, že vlastně jako třídy jsou confusing v JavaScriptu a že jim někdo pořádně nerozumí a že JavaScript je by default functional jazyk, takže je mnohem lepší používat místo tříd funkce a přišel s hookama, což je lepší implementace, než předtím byl mixiny a další, prostě mnohem efektivnější. A vlastně pomalu a potichu, když se podíváte na oficiální dokumentaci Reactu, tak to dneska, kromě dokumentace toho, že lze používat ty třídy, tak ve všech ostatních dokumentech už nejdete jediný klas. Všude nejdete zase funkční komponenty a prostě celý ten koncept těch tříd prostě opustili. A nám to jde celkem do krámu, protože díky tomu ten přechod na tu generaci 5 z hlediska struktury kódu bude vlastně skoro bezbolestný. Protože tím, že jsme vydrželi s tím naším přístupem, tak nám nakonec dali za pravdu a vlastně komponenty generace 5 se budou vytvářet velmi podobně tomu, jak se vytváří v generaci 4. Akorát ten engine pod tím jako bude používat modernější koncepty toho Reactu, které jsou teda efektivnější a rychlejší. A z hlediska struktury našeho kódu se za tolik nikdy nebude, když dodržíte ty věci, které jsme tady ukazovali. Takže to je tak na okraj, vlastně, protože jsme jako někde byli trošku zdrženliví a prostě vyčkali jsme, než se jako daná syntaxe usadí, ona se usadila do zapomnění. Prostě buďme rádi. My jsme taky už měli připravenou prototyp generace 5, který byl postavený na klásech a prostě jako řešili jsme právě, jak vůbec vyřešit to, aby za rozumného času a rozumných nákladů bylo možné všechno, co už máme v věci napsané, a tak podle věc zmigrovat, jak třeba provozovat paralelně, byl to skoro neřešitelný problém. A díky tomu, že React sám přišel na to, že tohle není úplně dobrá cesta, tak se to najednou vlastně vyřešilo docela elegantně. A jsme zase na vlně nejmodernějšího, co v Reactu je. Prostě. Takže teď přibližujeme tu U5 generace 4 tomu, aby ten zápisy byly téměř totožný potom se zápisem v generaci 5 a tím potom přechod bude během pár dní. Plně z toho jednoduchý poučení. Takže jako každý kec, který je na internetu, byť je zopakovaný na 150 forech, tak je nutně jako pravda, která vydrží prostě byť jen rok. Je třeba ke všemu mít vlastní zdravý názor. Prostě a když jako víme, že je něco dobrý a správně, tak bychom se neměli posrat z toho, že někde jinde napíše, prostě, že to tak není a že jako trend je jiný. Tyhle změny je třeba dělat tak, že jako jsou promyšlený, a za nimi nějaký ratio, nikoliv proto, že to někde jako v tom internetu napsal. Což tohle to potvrzuje. Tak jo, tak asi za mě všechno takhle. Jestli máte nějaké dotazy. Nejsou žádný dotazy? Na YouTube je akorát chvála Vladimíra. On mi tady napsal celou řadu dotazů, ale ty nejsou jako ty, potřebujeme si probrat s ním ve třech. Ty náměty na zlepšení a zpřesnění syntaxe a vylepšení příkladů a prostě dobře. Jako, na všechny ty připomínky se nedá říct než OK, jako bude to lepší. Tak si to s ním projdeme. Tak jo, tak asi konec. Tak děkuji za pozornost.